Ahoj, vítá vás ve studiu Kiwi Junior. Siláš, ne? S Kytky, nic mi teď dál. Proč ne, to se dá dělat úplně ze všeho. Pro Kiwi Junior, Anička. Jsem zjistil, že ten bioplyn se nejlíp vytváří třeba fazolkama, tak proč? Vezmu na takovou kukuřici. To tu smrdí. Ale to je kompost. Ale asi bude lepší, když ti to řekne nějaký odborník. Puste si nás.